Zdravím vás, tradeři, Patrik Urban vás opět vítá u komentáře pro FX3.cz. Síla amerického dolaru byla minulý týden opět taková nejednotná. Americký dolar oslabil proti euru a komoditním dolarům, to je teda australský, novozelandský a kanadský dolar, naopak posílil proti sterlingu, švýcarskému franku a japonskému jenu. Žádný zásadní pohyby prostě jsme neviděli, volatilita byla řekněme, relativně malá. V Kanadě tak tam navýšili sazby o 25 bodů na 4,5%. To se čekalo, relativně se čekal i ten obrat v přístupu. Vlastně řekli, že teď očekávají, že budou nechávat sazbu beze změny na současné hodnotě tak, aby mohli správně posoudit vliv všech těch kumulativních navýšení základní úrokové sazby. Já si myslím, že několik centrálních bank teď bude říkat něco velmi podobného, prostě ten cyklus navyšování je buď to u konce, anebo se blíží konci. Potom ještě v průběhu vlastně McLem, že McLem je jako tamní guvernér, tak zmínil několik relativně pesimistických věd jako z hlediska vývoje ekonomiky, že prostě tu ekonomiku čeká nějaká jako bolest. Pak jsme teda měli zprávy ze Spojených států, tam bylo HDP, které předčilo očekávání, vzrostlo ve čtvrtém kvartále o 2,9%. To je sice trošku méně než ve třetím kvartále, ale pořád je to relativně dobrý výsledek. Jo. Když si vezmete takovejhle růst a ten fakt, že zatím prostě trh práce vykazuje celkem dobrou schopnost prostě ignorovat to navyšování sazeb, jo, tak kdo ví, třeba se nakonec americká ekonomika té recesi vyhne. Já si to teda nemyslím, ale prostě ty data zatím jsou docela dobrý. Australský centrální bance, tak tam bude dělat vrásky inflace, která opět zrychlila, a to na 7,8%. Ono teda těch indexů je hned několik. A tady jsme měli tu kanadskou centrální banku na 4,5%, jsem zapomněl. Tohle jsem chtěl ukázat. Tohle je ta australská inflace, jo, je to prostě jako na bázi kvartálu, proto to jde zpátky až prostě do roku 2020. Ono těch indexů, který publikují, je docela hodně, ale tady je prostě pointa v tom, že to navyšování pokračuje poměrně rychle. Jo, v porovnání s mnoha dalšími zeměmi, ty úrovně prostě nejsou žádnou katastrofou, ale to zrychlování je pro mě je poměrně problematický a hlavně, když se podíváte, že vlastně ta celková inflace je prostě 7-8 a ta jádrová, který teda říkají, že v Austrálii trend mean, tak ta je 6,9, tak ta jádrová taky vykazuje poměrně jakoby rychlej růst a vlastně ukazuje to, že ty nárůsty cen nevychází jako jenom z jedné části toho inflačního koše, ale že ta inflace je taková jako široce rozložená. Mimochodem, že tak tohle to je asi jeden z důvodů, proč jsme viděli takový růst australského dolaru, protože myslím si, že australský dolar vlastně na tom byl minulý týden vůbec jako proti americkému dolaru snad jako nejlíp. Pak jsme měli taky nějaký ukazatele inflace z Japonska, inflace v Tokiu opět vzrostla, drží se na těch nejvyšších hodnotách za posledních 40 let. Je vysoce pravděpodobné, že ta varianta, o které mluvím, prostě už 3 měsíce, jo, že centrální banka Japonska bude muset tu monetární politiku upravit. Tak prostě myslím si, že to je jenom otázka času. V dubnu měněj, že jo, toho guvernéra, takže tam potom asi je to taková logická doba. Teďkon ke zprávám na tento týden. Ten relativně poklidný minulý týden určitě potěšil, protože tenhle týden je úplný masakr. Tady cokoliv očekávat je velmi náročný. Každý den jsou nějaký prostě důležitý zprávy. Jo, jedna věc, i když třeba by překvapila, tak další den jí přebije nějaká jiná věc, jo, ale prostě prim, takový ty nejdůležitější zprávy, tak to jsou samozřejmě rozhodnutí o sazbách ve Spojených státech, v Anglii, v eurozóně, pak je inflace v eurozóně a páteční NFP. Celkově se očekává, že Centrální banka Anglie navýší o 50 bodů na 4%, myslím, jsou teď na 3,5%, myslím. Evropská centrální banka taky se čeká, že navýšejí o 50 bodů na 3%, americký FED čeká se, že navýšejí o 25 na 4,75%,
trh pořád ještě dává určitou pravděpodobnost navýšení o 50 bodů, ale jako relativně malou. Já si myslím, že navýšejí jenom o těch 25. Fed tentokrát nebude publikovat ty ekonomické predikce. Na to musíme počkat až do toho příštího zasedání 22. března. Ale musíme dávat pozor na ty doprovodné texty. Jo, tom na ty tiskové konference a v případě Centrální banky Anglie. Tam se taky koukejte, jak kdo hlasoval, protože často tam jsou překvapení, které mají na trh vliv. Já se celkově domnívám, že Powell, jestli teda bude mluvit Powell na té tiskové konferenci, jo, protože Powell, že jo, měl COVID, takže teď v případě, že bude stále infekční, tak nebude tu tiskovou konferenci dělat on, měl by teda teoreticky dělat místo předseda John Williams, ale tak jako to se ještě ukáže. Myslím si, že by prostě mohli popsat, že by měli mít takovou jako hawkish pozici. Totiž sice nebudou dál nějak agresivně navyšovat, jo, já si myslím, že navýšejí prostě ještě dvakrát po 25, tím to končí, ale že prostě budou ty sazby držet dlouho, jo, beze změny. A vlastně to je protipol toho současného peněžního trhu, který očekává, že sazby prostě půjdou dolů ke konci roku. Jo, takže myslím si, že teoreticky v průběhu té tiskové konference by americký dolar mohl trošku posilovat po nějakých takovýchhle hawkish zprávách. Pak jsem tady ještě chtěl ukázat vlastně, jak Centrální banka Japonska udržuje ten výnos na desetiletém dluhopisu na těch 0,5%. Tak já jsem si říkal, že prostě ta zóna 0,3 až 0,35, že by to byla taková dobrá zóna, kde by se dalo vstoupit do dlouhé pozice a jako spekulovat na ten návrat. Evidentně jsme se tam nedostali a myslím si, že teďkon tím, že ta zóna 0,35 už byla otestovaná vlastně tady prostě dvakrát, jo, těsněná, jo, tak, že asi prostě, kdyby jsme čekali na 0,30, tak jakože se tam asi nepodíváme. Jo, takže tak nějak těch 0,36 je asi ta zóna, kde bychom mohli prostě vstoupit, protože myslím si, že prostě budeme obchodovat takhle někde mezi 0,5 a 0,35 prostě do té doby, než to uvolněj. Potom tady už jsme dlouho se nedívali na ten spread mezi dvouletým a desetiletým, nebo v obrácení do desetiletým a dvouletým výnosem. Tady je pointa, jak je ten spread prostě negativní, tak vždycky v minulosti jako predikovala recesi a tady takový je vidět, že to zafungovalo dobře, že jo, recese jsou jako zašedivělý, že jo, tyhle ty vertikální čáry prostě šedivý, že jo, tak to je recese. A jsme na poměrně hodně negativních hodnotách, jo, na takovýchhle hodnotách už jsme nebyli zatraceně dlouho, takže ten trh, aspoň dluhopisový, prostě očekává nějakou recesi. A teď je teda otázka, proč by akcie měly jít nahoru, když sazby nepůjdou dolů, a jestli přijde recese, že jo, tak se sníží ziskovost a snížejí se tržby. Jo, takže to je jeden z důvodů, proč mám takový negativní pohled na ty akcie. Co se týče indexu amerického dolaru, já jsem to přepnul na 4-hodinový graf, protože vlastně na tom denním grafu ono se tam nic moc nezměnilo. Jo, ten graf je takový prostě úplně stejný. Takže kdyby nic jiného, tak aspoň si tam můžeme dát prostě takhle dolumířící trendovou čáru a vlastně ty dlouhé pozice moc prostě nedávají smysl, dokud neprorazíme nahoru. Jo? Můžeme si tam klidně frknout třeba ty klouzavý průměry a prostě teprve, až se dostane cena nad, tak to značí, že prostě ta cena je připravená jít vejš. Ale dokud jsme pod klouzavýma průměrama a pod tou dolumířící trendovou čárou, tak to asi zrovna moc smysl nedává. Poslední je tady Bitcoin, ten prostě po tomhletom průrazu, co jsme viděli nahoru, tady má jakoby tendenci, že ho konsolidovat jako s takovým mírným pohybem nahoru. Zatím to tady vypadá dobře, já se nedomnívám, že tady přijde najednou prostě další pohyb jako na 40 tisíc, to si fakt nemyslím, ale prostě čistě technicky, když se podívám na takovýhle graf, tak to tady vypadá, že prostě trh odmítnul tohleto minimum, který se nám vytvářelo v průběhu listopadu, prosince a začátku ledna. A vlastně dostali jsme se teď vejš, jo, takže tady už to prostě začíná signalizovat, že ten downtrend je konečně u konce. Teďkom přepneme na zbytek těch měn. Vlastně ono to tady všechny ty grafy mířejí prostě stejným směrem, kam mířili, že minule. Takže relativně se na těch grafech nic moc nestalo. Spíš je
rozdíl v tom, že na několika těch měnách prostě ten dolar už jako byl schopen trošku aspoň posilovat, anebo aspoň smazat třeba ztráty, ale v případě eura, jo, když se podíváte, tak vlastně tady prostě máme takovouhle jako pidi svíčku, takže jako jo, šli jsme vejš, ale zase uzavřeli jsme níž. Já bych to nepovažoval za signální obraci, za signální svíčku jako pro obrat. Jo. Jako je sice hezký, že tady máme prostě stín a uzavřeli jsme uvnitř té předcházející svíčky, ale prostě tohle není graf, tohle není svíčka, kterou chci vidět na konci prostě pohybu nahoru. Jo. Takže tady já se domnívám, že na tom denním grafu, že prostě zůstaneme 0,8 až 0,950 a v případě, že bychom slyšeli nějaký ty hawkish komentáře z Fedu, tak bychom tady mohli mít aspoň nějaký retracement. Ale já se domnívám, že prostě když vidím takovýhle graf, tak jakože už bychom tady mohli prostě vidět nějaký retracement. Nechci věřit, že euro prostě bude pokračovat dál. Nicméně zatím jako čistě technicky prostě to tady všechno míří nahoru. Jo? Takže jako technicky to tady je long, i když si o tom můžu myslet cokoliv. Co se týče sterlingu, vlastně sterling nebyl schopen překonat tohleto předcházející maximum. Já se domnívám, že prostě ten sterling už je taky takovej hodně jako překoupený a že jsme na docela jako zajímavých hodnotách. Tohle je třeba vidět, no dostaneme se k tomu. Na australském dolaru a na novozelandském dolaru to je pěkně vidět, jak jsou překoupený na týdenním grafu. Na dolaru proti švýcarskému franku, tak prostě já si říkám, že tyhle ty zóny prostě pod 91, že fakt jako nejsou špatný, no, protože tohle to je zóna, kde vlastně byli jsme tam za poslední rok a půl, kdykoliv jsme se dostali k týhletý zóně, tak to za to stálo. Jo, asi by nebylo by dobře mít ten take profit nějak jako extra daleko, že bychom se dostali zpátky na paritu, to si nemyslím, ale prostě pořád to jsou zóny, kde už najednou ty dlouhé pozice dávají smysl. Dokud jsme byli na nějakých 93, prostě 60, tak jako jo, měli jsme tady zónu prostě supportu, ta byla platná, ale od té doby, co jsme prorazili, tak to prostě nedávalo smysl. A teď už mi to jako připadne, že takhle blíž těch 91, že tam by se to dalo. Dolar proti japonskému jenu je teď taková trošku neznámá, protože vlastně nic moc se tady nedělo, ale kdykoliv jsme se za poslední dva měsíce dotkli prostě nebo dostali do této zóny mezi 10 a 20, tak vlastně vždycky to končilo odmítnutím a pádem. Takže jako dalo by se na to spekulovat, ale jestli to nechce koupit, protože prostě jít proti takovýhlemu downtrendu by nemuselo skončit dobře. Na druhou stranu, já si fakt myslím, že se prostě podívá, jakože tady uvidíme prostě pohyb beige. No. A zatím to tak není. Kdybych úplně ignoroval všechny fundamenty a všechny vlivy, tak prostě když vidím takovýhle graf, tak bych řekl, tady short s cílem na těch minimálních hodnotách, to je nějakých 127,60. Jo. Jenomže prostě prodejte to tam, že když máte za sebou tady prostě pád jako ze 150. No, je to hodně daleko. Teď ten australský dolar. Mně se právě líbí, když se podíváte na týdenní graf, že už jsme v této hranici, jak jsem tady říkal o tom klouzavém průměru 100 a 200, tak tady prostě jsme už tak jako uprostřed a když se podívám na tenhle ten růst, tak prostě pár jako červených svíček bychom tady mohli vidět. Jo? Takže myslím si, že jsme na pozicích, které začínají vypadat, nebo už prostě vypadají opravdu pěkně a prostě ta hodnota tam je. Takže já si myslím, že jestli máte časový horizont prostě v řádu několika týdnů, tak že už to vypadá dobře. Vlastně stejná situace je na novozélandském dolaru, když se podíváte tady, tak nám zbývá prostě 100 pipů. Jo? A tahle ta zóna, jakmile se dostaneme někam prostě k tomu klouzavému průměru 200, tak si myslím, že to vypadá docela dobře. Zatím jsme se tam logicky nedostali, ale prostě je to na týdenním grafu a ten týdenní graf je opravdu jako důležitý, takže prostě ty ceny mají tendenci většinou respektovat takovýhle zóny. Dolar proti kanadskému dolaru, mně se tady to vypadá, že jak jsme uzavřeli ve čtvrtek takhle jako ve čtvrtek a v pátek blízko těch minimálních hodnot. Takže prostě trh je připravený prorazit na nižší hodnoty. A myslím si, že prostě prorazíme níž.
ale jakmile se dostaneme někam na těch prostě 31-68 a v extenzi na 1-30, tak si myslím, že by to tam jako nebylo od věci. No. Čistě technicky prostě jsme pod těma třema kouzejma průměrama, takže krátkodobý momentum je dolů, ale dlouhodobý momentum je nahoru. Dlouhodobý momentum daný tím kouzovým průměrem 200 je nahoru. Takže prostě tady myslím si, že by to za to riziko stálo. Pak máme euro proti sterlingu. Škoda, že jsme se nedotkli prostě té zóny 88-66. Zůstali jsme o pár bodíků níž, ale prostě tak to někdy chodí. Já bych prostě nechtěl vstupovat. Jo. Když vstoupíte o těch 20 bodů níž, tak zase musíte mít o to větší stop loss, o to menší máte take profit, takže prostě zamrzí, no, ale prostě stane se. Já bych hrál jenom prostě to široký pásmo. No. Tyhle ty užší pásma jsou takový komplikovanější. Takže těch 88-60 jinak moc ne. Ale jako je tady vidět, že vlastně euro se snažilo posilovat, ale nebylo schopný, jakože se tam prostě neudrželo. Takže možná, že ten sterling se začíná probouzet, respektive, že euro začíná docházet dech. Co se týče těch akcí, jak amerických, tak německých, já se prostě, jako ano, tohle je bullish graf, jo? Tady jako, ať si o tom myslím cokoliv, tak tohle je bullish graf. Nicméně, prostě tady máme tohleto maximum, tady máme tohle maximum, mám tady vyznačený těch 41,70. Já se domnívám, že jestli se podíváme na 41,70, takže se to tam dá prodat. No. Prostě je to samozřejmě riziko, protože ono většinou prodávat indexy jako není dobrý nápad, ale prostě jsme na opravdu zajímavých hodnotách. Ty německé akcie jsou na tom tak jako velmi, velmi podobně. No. Tady prostě jsme prorazili. Jo, zatím konsolidujeme, ano, je tady hodně prostoru, ale zase nejsme tak daleko od těch maximálních hodnot. Jo, já tady mám dokonce i ty anglický a prostě potom, že průrazu před dvouma týdnama vlastně od té doby jako padáme a jako držíme se tam. Jo. Takže kdo ví, třeba se ten trh připravuje na další pohyb nahoru, ale mě se tomu moc nechce věřit. Potom to zlato, mně se to zlato líbí, vlastně od té doby, co se tak jako pěkně rozjelo, tak to tady vypadá docela dobře a vlastně na cestě na vyšší hodnoty tady jako nejsou žádný rezistance, proto se mi to docela líbí. Vlastně ta první rezistance je až tady. Jo, takže furt tady prostoru máme k těm 2000. Jo. Navíc je to takový pěkný kulatý číslo a trh má ty kulatý čísla rád. No. Na ropě, tady se nám vytvořila v pátek taková jako bearish svíčka, takže mohli bychom tady vidět další pád, ale já si myslím, že jakmile se dostaneme někam prostě k 73, 74, takže to je poměrně dobrá hodnota na dlouhou pozici. Euro proti švýcarskému franku, tak tady se nám otvírají ty klouzavý průměry, to nám tak jakoby udává, že prostě to momentum je silnější a potom, že co jsme tady měli tenhle ten velký průraz nahoru, retracement dolů, odraz a prostě šli jsme nahoru, takže zatím to tady vypadá super, že potom, co jsme vstoupili po tom průrazu, měli jsme nejdřív stop loss tady někde prostě pod těma dle minimálníma hodnotama, teďkon je stop loss pod těma dle minimálníma hodnotama a neměli bychom se tam podívat. No, tady teď logicky potřebujeme, aby jsme prorazili na tyhle ty maxima. Jestli neprorazíme na tyhle ty maxima, no, tak tady hrozí to riziko, že prostě zůstaneme někde mezi 0,099 a prostě 0,99 a to by potom mohlo být trošku problematický. Ale prostě zatím to tady furt míří nahoru, takže zatím bych to nechal. Euro proti novozélandskému dolaru, že jo, já jsem doufal, že prostě bychom to mohli prodat o kus vejš, ale zatím jsme se tam nedostali. Pakliže se udržíme nad těma hodnotama, myslím si, že tohle to se dá kupovat. Jo. Prostě zatím tady to odmítáme docela slušně, máme tady klouzavý průměr 200, pakliže by došlo k průrazu a uzavření pod, tak by se to dalo prodat naopak. Pak máme, mně se docela líbí australský dolar proti kanadskému dolaru, protože prostě jsme na hodnotách, které jsou opravdu zajímavé. Když se podíváte na graf, který jde zpátky prostě do roku 2020, tak jako prostě jsme na hodnotách, které by za to stály. Jo, my jsme teda tady teď odmítli tohleto předcházející maximum,
Jo, to jsme odmítli docela silně, ale vlastně tahle ta zóna až do těch 96-40, myslím si, že to fakt jako není od věci a že se vyplatí tohleto sledovat docela pečlivě. A pak se tam můžeme podívat na australský dolar, novozélandský dolar, protože dnes taky má za sebou poměrně velký pohyb a vlastně jak jsme tady prorazili, jak jsme se tak jako rozjeli, že máme správně seřazený ty klouzavý průměry. Myslím si, že ještě kousek, jakmile bychom se dostali prostě na nějakých 11,50, tak jako, že by to tam za to stálo. Takže to jako zatím ne, jo, zatím bych skoro řekl, že klidně můžeme vstoupit do dluhý pozice na 0,860, ale kdybychom se dostali na těch prostě 11,50, 60, tak by to tam... No, 11,60, no, prostě tyhle ty maximální hodnoty, no. Tak, že by to tam nevypadalo úplně od věci. Kolik máme čas? 20 minut dneska jenom, no, výborně. Pak máme to mexický peso, přes tenhle ten pohyb nahoru se to jakoby odmítá. Pointa je v tom, že prostě, když se podíváte na ty klouzavý, na ten dlouhodobější graf, tak jako my jsme na hodnotách, které jsou už opravdu jako hodně zajímavé. A teď mě zajímá, na základě čeho přijde nějaká jako risk off sentiment a prostě najednou jako asi neuvidíme podobný pohyb jako tady prostě na začátku covidu, jo? Ale tyhle ty velmi rychlé pohyby nahoru, tak prostě na těchto těch měnách ono se to děje, jo? Takže tohle je prostě zajímavý, je to zajímavý sledovat, ale chtělo by to opravdu takový ty ultra přesný vstupy. No, prostě takový ten vstup, jakože vstoupíte a máte opravdu malinkatej stop loss a klidně vás to může vykopnout prostě třikrát za sebou, ale kdyby se to jako jednou podařilo, tak to je tak potěší. No. Takže přátelé, to je pro tento týden všechno. Držím vám palce jako vždycky a těším se na příští týden. Mějte se hezky. Naschle.